Takže ahoj, ahoj, já vás všechny vítám u dalšího partu ze hry Bioshock jedničky, mimo. Nicméně půjdeme dál, koukneme ještě na zvuky, protože jsem si trošku upravoval jsem si hlasitost mikrofonu, tak doufám, že mě... Že mě dobře slyšet. Je tam něco? To je skvělá věc, že vlastně můžete tu telekinézu používat vlastně, když se nedostanete nějaký místo, tak to pěkně prostě projdete. Opsa, hejsa, dobra, hejsa, šup se tam. Jedem, kde? Tady jedna, další, tak. Šupy to, nahoru. Ještě jeden nahoru, takhle. A máme to hotové. To by šlo, ne, docela. Každopádně, máme zhruba 35. Samozřejmě. Já doufám, že se mi podaří... Jo, tady to bude hustý. Doufám, že se mi podaří chytit ten čas, protože... Protože pak je to na prd, třeba u toho Falloutu... Nemůžu... U toho Falloutu jsem to dost přesral. Tam jsem to měl dlouhý 1 hodinu a 13 minut. A ten třetí part je ještě o něco delší. Takže na prd. Tak, jdeme na to. Pořádně zamlaď. Atlas radio on ahead. You're looking for an invite to the fisheries. Nuts, I say. But if in your heads up for the Warpmaster's office and find old Peach a research camera, maybe I could manage an invite. What was that? My friend, you are a fight. Zubo jedna. Pojď. Padni. Říkám, zhebni, vole. Zhebni normálně, vole. Zastříš zhebnou, ty svině. Kam tě končíš, co? Jasně. Jo, tady je. Já jsem blbec. Tohle je ten granátomet, ten budu potřebovat. Budou tady nějaký zmrdi? No jistě. Ty svině! Proč mám pocit, že tady po mně ještě něco jde? Tyhle dva náboje. Svině.
Jo, ty broky bych potřeboval nějaký. Ach jo, jak říkám, broky bych fakt jako uvítal, protože ta brokovnice to je prostě pecka v každý hře. Tyhle, to bude nadlouho, když se takhle plíží. To udělala ta bedna, ten zvuk? Jo, je rovná, tak tady. Tady. Ne, já citlivost, co mám na myši, tak mi vyhovuje při střelbě, ale nevyhovuje mi při tomhle zase, to je v prdeli. Tak, tohle, tady to je už. Máme tady velký otačku. Hele, jako, tohle je dost na hovno, když se tam takhle jako postaví. Tohle je a... Adam, no jo. Sakra, musíme ho rozsekat. I když na druhou stranu bychom ho mohli rozsekat až s tou kamerou. Hej, hej, klidu, klidu. Jdi po něm, jdi po tom. Prachy, prachy, prachy. Berem, berem, všechno berem. Je to nějaká... Hej, v klidu, kámo. Easy, easy boy. Bože, on to dosekal už. To jsou samý ty keci, vole, já to stejně nepouštím, takže... Jo, určitě to taťku uděláme s tou kamerou. Protože to se bude hodit, budou proti nám slabší. Ne, do píče prostě. OK, takže... Já takhle... Dělej kurva, kde je rovná, tady. Takhle. Musím to tady udělat dolů, tady takhle, tady takhle, takhle. Pum, pum, pum. Teďkom to volnout nahoru. Takhle, nahoru, ještě jedno. A máme to. Šup, šup. Nice. Třem ty broky. Kurva, já je fakt potřebuju. Budem si je teda trošku šetřit. Tady si to savenem. Dělej, savni se. Dobrý. S tím nic neuděláme. Nevychytal.
Ty vole, a nic. Okej. Tuhle jsem zrovna mohl hacknout, kdyby jsem nebyl úplnej kokot. Protože to se potom hodí, že jo. Něco se mi tady blazklo. Takže jo, ale tady taky. Broky. Ano, analyze genetic information, parse biological structures, lots of other $5 words. To jsou takový kurvičky. To jede tady odsaď, jo, to je dobře udělaný. Takhle to mám rád, protože takhle je to v pohodě. Když to je jako připraven, tak nějaká ta cestička nemůže vám to zkratovat. Jo, mimochodem, mě to ještě neskratovalo, jo, takže já vám řeknu, co se stane, když to zkratuje. Samozřejmě to udělá neskutečný bordel tady všude a začnou tady lítat ty, řekněme, drony. Lecí a budou třet po nás. Takže lepší to hacknout do pohodičky. Nice. A tohle už jsem zapomněl, co dělá. To už to bych fakt kecel. Tak, právě teď se to stalo. Tak, já ho tudíž chci. Ne, že by jsem teda se nechal odhalit kvůli tomu, že by jsem ho chtěl, to ne. Nechal jsem se odhalit, protože jsem prostě kokot. Ale to je v pohodě, to je... To jste asi všichni očekávali, že budu trošku kokot. A to je pořád. To má být. Krásná práce, už si můj. Máme furt. Furt to tady máme takový nějaký... Na piču. Ale dobře. Jo, aha, ono to není tady propojené. Ty vole, ještě jsem si toho všiml. To bylo prdno. Takhle, takhle, takhle. Tohle to tam je. Tak jsem kokot, ale... Nice, jsi můj. Ještě 13 sekund tady máme. Ale musím. Broky. Ono je důležitý, když hrajete Bioshock, jedničku, nebo jakýkoliv v podstatě, tak je důležitý dávat si pozor na život. Protože oni se nedávají automaticky, vy je dáváte, já osobně teda FKM, je to základně, na základu, kurník, šoba, základu to máte na Fku,
takže... Akorát trošku je staré, musíte všechno, nebo nemusíte všechno nabourávat, ale... Když víte, co je pro vás dobrý. Tak... Použijeme to všechno. Cože? Já jsem použil ty dražší. Ne. Lékárnička, mina, lékárnička, to bylo dobrý. Dobrý, to se vyplatilo toto. To není vůbec špatný. Nábojičky. To se hodí. Evidence. No tak jdeme tomu. Já furt mačkám ten shift. Kdyby jsem se proběh. Kurva, já tam nedoskočím. Tak. Jsem připravený. Tak to má vypadat, jenže... Trošku mě, abych řekl pravdu, trošku mě ruší ty zvuky u toho tam. Tu vole, munice, další nabourávání vůže. Takže je, když zjistíte, že tu cestu, kterou si děláte, takže ji máte v prdeli. To je to nejhorší, co se vám může stát. Teda tenhle mě. Když se narazíte do tohohle, protože za prvý máte celý hack v prdeli a za druhý po vás budou zmrdí. I když kolikrát není to zase tak špatný, když si je můžete vzít, jo? Tohle se docela vyplatilo, tady ta místnostka. 285 záležných nábojíčků. To by šlo. Pak je, že v Bioshocku se vyplatí koukat. Já vím, že jsem, myslím, v jedničce jsem přehlíd jeden trezor a to jsem na něj přímo koukal. OK, tak tohle je maximum, co můžeme mít, to se mi moc nevím. Ty náboje. Takže proč jenom... Proč jenom 48 nábojů, to nechápu. Co pak je tohle? Světlo. Jesus loves me, this I know for the... Máme jich teda vyfotografovat tři, myslím. Tam byly, byla tam trojka, že jo? Thank you.
Neviem, co sem tam vyfotil konkrétne. Jo, tamhle. Jo, tady si můžete... Tady je nový tonikum. Nebo ne vlastně tonikum, ale... Sklapni a kouř veš ty zmrde, ty vole. Co si myslíš, že jsem nějaký tvůj hej nebo počkej, vole? Jasný. Já to ale nechci. Místo čeho? Uder zimy, ten chci. Taky ne, to taky, ale... Co naděláš? Trick the security system. Set security bots and turrets on your enemies. OK. Tak. Jo, ale já se za ním teď jako nedostanu. To je dost na hovno, ne? Fakt to je jako není... To je není možnost, jak se k němu dá. Jako potom tam bude, ale... Já myslel teď už, když ho máme, nebo si ho aspoň vypíme, blbečka. Rosie. Big Daddy je Rosie. Tak, má sestřička. Perfekto. Jaký náboje si nepotřebujeme? A jdem. Jo, takže... Ale... Tady to jsou... No a tady kdyby bylo taky, tak už jsem teď... No, nebyl bych tady takhle bude to, ale... No, tak budu muset, ale... Já tady nemám... A už je to prdele. A jedině... Ale i tak jsem prdele. To bych musel... No to prostě už nepůjde. Právě teď jsem prdele. Dej se, to je jak had. Jestli jste hráli někdy Snake'a, tak... No ono to prostě ubere jenom životy. Tady máme cestu. Ne. Tady, tu. Máme to elektrický brok. To jsou všechno takové průjistky. Tak potřebuji hlavně tu brokovnici. To nechci furt nabourávat. Debug? Ty vole, to bylo jen tak tady. Nice.
Parádička. Bavíš za brokovnice. Právě proč můžu mít jenom tak málo nábojů, to nechápu. Dobla. Kurva, já nemůžu fotit. Já ty debile nemůžu fotit. Já nemám film, jo. Ty vole, co to je? Já se nepamatuju, že by to bylo na film. Co musíme vrátit a zkusit ho pořídit, nebo já prostě nevím. Ne, není. Ty se nikam nedostane. Nahoru to asi nevyskáčem, že jo. Fíha, no tak jo. Bože, plejt vám ty vole, věc na co nemám. Čekal jsem navíc F-ko na to, aby se mě vyloutil a oni si nemusí jít. Kas to prostě hackovat, mimochodem omlouvám se, je mi tam občas zaučí ten Facebook, kde byl nik. Takový je život. Dorovnáme. Tak to jsem... To určitě Atlasy, ty vole. Můžeš vykládat nějakému debilovi, co to uvěří. Lekeci.
to bych chtěl. Místo zdravotníka. Co vůbec dělá ten zdravotník? Tyhle? Asi nám dobíjí víc a tohle spojení s Evou. Ven vás se netrefím, jo. Rovnej 10 babek, na to mám. Tak. Máme už jenom chviličku. Nebudem nabourávat. Srát na to. Are you here to hurt? Oh, are you afraid, monster? Ty vole. Ale... Se nedovolují tohle, ty vole, normálně. Nice, to je nic. Pivo, starý posel. Dal bych si pivko, když už o tom tak mluvím. Ty jsme se vrátili. Ty? Já jsem to vzal vlastně, jo, teď já jsem to vzal tu druhou cestou. Klinika skurvená. Nitroplicer. Bonus ničku, zvýšené poškození, co se stanou? Tak to na to? Dobrý, ne? Jsem trošku čekal nějakou pastičku, ale... Ale oni tady asi moc jako nejsou. Rád by jsem... ...to dokončil ten úkol, ty vole. Maybe we found out. Dobré, tak. To jsme měli ještě někdo. Já vím. 7! Co tady s tím dělal uchyl? No nic, já to fakt chci mít dodělaný tenhle úkol. Takže bude delší ten díl. Time.
Ano, můžete je fotit i jako mrtvý. Nic. Nic. Ani něco je cigarety, a. Dá. Tamhle ho máme nahoře, zmrda. Ještě, myslím, jednoho by to chtělo. Pocit, že skočí tady na mě ze zora. Ono to taky vypadá, ale... Kdo ví? Ale ono je to nějaký rychlý. Budeme si tam muset asi hodit nějaký to tonic room na to zpomalení tý kapaliny, tý vody, nebo co to je, vole. Nějaká kyselina. Tady. Uf. To bylo jen tak tak, tentokrát. No už jsem se lek. Zrovna bude, nice. Co to bylo? Jak vypnutý, já ho nemůžu. Co pak to tady máme za krásky? Dobrý no. Nestačí již váš starý elektrický výboj na to, aby nepřátelé to zpomalil? Ještě dnes přejděte na elektrický výboj 2! Genové Tonicum Ryan Industries. No jo, jenomže... Já to nechci. My máme ten krunýř a... Máme... Nice. Máme machr za sákem, což podle mě aspoň se to hodí daleko víc. To je přece jenom hasák, nemám vydrží, ten prostě vydrží. Náboje do toho kupovat nemusíte, je to super. Tak uka, hledat, automatický pirát, že je nice. Min máme dost, koukám. Jak tam furt čeká. Pau. Mám pocit, že by se měl teď přijít ten Splitzer. Nebo ne? Ale není nabouraný, takže... A tady jsem byl, ale...
Oh, tudy jsem se sem dostal. Pohodička. Pohodička. Tady. Já si vůbec nepamatuju, že by jsem kupoval. To je divný. Odkáč ty vole. Kde se směje ta píče? Máme? Ale my se můžeme nabourat. Ne? On přijde. Teď by někam tady měl. Sakryš, krutí prdel. Já se kouknu, normálně se kouknu snad i do cílu. No jasný. Jenomže... Já jsem tam toho jednoho. Tak jsem ho nechal utíct bez toho, aby jsem ho nahrál. A to byla asi velká chyba, bych řekl. Jaký zvuky měš? No, promiň. Jo, aha, já musím... Aha. Já jsem musel vzít to toniku nejspíš. Že ty se úplně změnil, jakoby... Já bych se na to vyprd, kurva. Mrdám do hlavy. No a bez tak ještě jsme neprošli ani tohle, takže... Máme ho. To je on. Já jim dám, ale on se tady ještě někde furt prochází, ten pavoučí splitter. Vole, ten Jack vydává skřeky, vole, když skáče. We tricked you, monster. I'm not letting a monster
Tutaj arba idą co? Okej, jdeme... Jdeme... Zpátky těm dveřím. Tam byle. Už aby jsem si mohl vylepšit tu broknu. Tady bylo. Nebo nás to posílá jinam? Nebo nás to asi posílá jinam? No, Atlásku, to by někdo... Takhle se využívá velký taťka k vašemu účelu. No, jde. Tak jo, myslím, že je na čase. Už si skončil. Vině jedna, říkám ti, cíp! To teda jo. Cože? Co to kurva? Co si ze mě děláš, píču? Koupíme, broku mám zatím dost, lékárničku koupíme dvě, doufám, že to bude stačit. Takže každopádně blbečka jsme tady sundali, tady je ta malá, já ji říkám Anička, protože mě hrozně připomíná Aničku z LOLka, jestli ji znáte. Každopádně mi dáme zachránit. Ale jo. Uvidíš, jak ti bude fajn. Jen tě trošku zbavíme. Dobrá, tak jo, a touhle bombou se s váma dneska loučím. Poněvadž už je to dost dlouhý. Jako ne, že by... Já bych sem klidně ještě hrál a hrál, ale tenhle let's play bude mít... Tenhle pár bude mít už asi 40 minut, ne-li víc. Takže... Každopádně nezapomeňte dát odběr
ghostiákům, nám. Like pod moje videjko, koment, konstruktivní kritiku, nějaký ten pozdrav. A uvidíme se u dalšího, myslím, že to už bude, příští bude pátý, asi jo. No, nebo čtvrtý. Teď si nejsem jistý, asi pátý. Jo, pátý. Nebo čtvrtý. Já fakt netuším. Každopádně, ještě jednou se omlouvám za ten Facebook. A nazdárek.